Alter, du bist überall schwer. Dobře, David se si... Tady ukup se souká, víc co není jíst, to se západu. Se to předběhnout. Jen pozor. Tohle všechno před ruce. Nechala si to předběhnout, no, měla to přibrzdit. Přibrzdit, jsem udělal taky jedno. Jak to máš? Dobrý. Tohle asi na palec, ne? Jo. Tak jdu, jo? Máš to dobrý? Thank you.
Čičkovek, tam by to mohlo být.
Jupí. Boží. Jo, super, dotoč tu osmičku, Jančo, ještě levou, ať se teď mi nepřibližuješ na to přistání. Ještě levou, ještě levou. Ještě pravou, zálí, to se stává, pojď pravou, ještě, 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 ještě,
Ah, fica mais bonito.